Connected. Channel switched. Oh. Oh. Já ostávám pri Ironovi. Hrám sa na protiletadlovú obranu. Já to všechno zničím a buď něčem doplůj to s tvojí rychlostí. Ta sranda bude, keď sa stretnú na Ačka, aby to rovnilo na Ačka. Lebo zase mi to stretnú na Ačka, navždy si torpeda. Já jsem to viděl. Co si vymrkujeme? Group 1 is on standby. Thank you.
Ty vole, to jsem vytorpil idiotsky toho našeho, ty vole. Ale všiml jsem si, že vůbec, ale vůbec to nevím. Možná nevěděl, že toho zabiju. Vůbec ne, ty vole, nejednou se spotkal. Možná to nedošlo. We almost had it. Už teď něco nastřílel, když tak to je pár klidně nic, ne? Evasive maneuvers. Prdele, ty vole, to je prostě. Musel tam žít tak dlouho, ty vole. Do prdele, to je zase ponorka. Mrtvý, jsem mrtvý. Nejsem. Vy se blikne, můžeš zkusit vytorpit. Já se dím, že spíš nevidíš, jako. Yes, sir. Já vůbec nevím, co se tam děje. Letadlo. Všimli jste si, že spoustu letadel přestalo lítat na stíhače, ale posílá letky scoutů? Kurva, já už nemám pravý. To je pediáci. Pak jde. Ponorka byla při mě, to je to? Ta ponorka je někde tady, tady byl někde smoke vidět. Tam je smoke, ještě byl vidět někde. Klasická je ta taktika, vyneřit se, hodit si smoke, načerpat vzduch a letět dál. Tam mě ti nemoc nevymyslí. Jediný, že by mě nějak vyhmát, no. Když...
A je to ostuda, mám MVPčko a to jsem potápěl i vlastní, ty. Ale modrej, ty vole, to je fakt peklo. Tak nejsi sám, ta ponorka tam máš vlastní, ty. Naša. Ale není modrá, no. Já jsem asi taky modrej. Potopil dvě lodě vlastně. Ale ten, on by byl nesympatický už od začátku. Ty tam moc potom s těma loděma, co? Jo, jo. A furt sedmičky chcete? Nebo já už mám jenom elit.